vy jste mě spolu koupili. To jste ještě byli, ne, já jsem si to nekoupila. Vy jste mě koupili, já jsem měla Někde jako na dovolené? Vy jste mě koupili, ne, tady jako já jsem měla na dovolenou, a jste mě koupili. Vy taky mám krásné nožičky. Na to, jak já se špatně opamuju, rudčiny patky jsem měla, ale taky vzala jsem si dvoje, nakonec jsem měla jenom kalhotky, to jsem nenosila. A je to, ale opravdu tato zámysl, Jirko, nefoť, nic nefoť, máš to zakázané. On to tak má On to má jako nenápadně